Spousta z vás jistě hraje rádo počítačové hry. A tudíž se dneska budeme bavit o grafických kartách. Co je to grafická karta? Jednoduše řečeno, grafická karta se stará o vykreslení obrazu na váš monitor. K tomu slouží specializovaný procesor, který má specifické výpočty. Ale o tom až o trošku později. Grafická karta je ve své podstatě taková speciální základní deska, protože na ní najdeme procesor, který je integrovaný a pro speciální výpočty. Najdeme tam vlastní operační paměti, najdeme tam napájecí kaskádu pro grafické jádro i pro samotné paměti, chlazení, výstupy, se kterým vlastně propojíme monitor, a potom komunikační sběrnici, v dnešní době PCI Express, a může tam být i přídavné napájení, když nestačí klasický slot PCI Express pro naživení grafické karty. Grafické karty můžeme chladit buď pasivně, to znamená ty méně výkonné grafické karty, které nemají tak vysokou spotřebu, anebo setkáváme se hlavně s aktivním chlazením, a to na výkonných grafických kartách určených speciálně pro hry a ty nejlepší herní zážitky. Co se týče samotných výstupů grafické karty, tak zde nalezneme obstarožní VGA, což je analogový signál, DVI, ten umí zpracovávat analogový na digitální, a potom moderní výstupy HDMI, DisplayPort, anebo USB-C, který se hodí pro VR-ko. Pokud nejste nějaký vášnivý hráč a stačí vám občas něco jen tak pro radost si odťukat, mít nějaký FPS kolem 30-40, potom pro vás může být volba integrovaná grafická karta. Vždycky byla snaha integrovat, co šlo, do co nejmenšího prostoru. A tudíž vlastně vznikl koncept integrovaných grafických kart. Původně integrované grafické jádro bylo součástí chipsetu, ale protože tam jsou větší vlastně latence, čili zpoždění, tak se to pak začalo rvát v vozovkách do samotného procesoru. Velkou zkušenost s integrovanými grafickými kartami má hlavně Intel. Nabízí široké portfolio vlastně těchto integrovaných karet, co se týče notebooků, ale v desktopu se setkáváme často i s AMDčkem. AMDčko například nabízí nejvýkonnější integrovanou grafickou kartu. Integrované grafické karty nemají vlastní paměť, ale využívají paměť sdílenou spolu s procesorem, to znamená DDR3, eventuálně modernější dneska DDR4.